Tak pro nás velice cenné body a hlavně jsme moc spokojeni s předvedenou hrou, kde jsme měli výborný pohyb. V prvních nějakých asi 5-7 minutách jsme měli, trošku jsme rozjezdili ten autobus a trošku když jsme se zbavili takového toho zbytečného respektu, i když k velice zkušenému mužstvu, tak jsme byli moc spokojeni a jsme rádi za dva body a myslím si, že nechci být takový nějak moc sebevědomý, jestli jsou zasloužené ty body. Tak z naší strany nepovedené utkání, dneska tam nebylo vůbec nic, pohyb chyběl, ztráceli jsme puky ve středním pásmu, nedohrávali jsme hráče, nechodili jsme do brány, určitě jsme si dneska nezasloužili vyhrát a prostě soupeř byl dneska lepší. No.